Čau lidi, dneska si pro vás natočím další video, tentokrát z Minecraftu, tady vám chci ukázat, že jsem si stavil svoje koleje. Jak se svůj. Já jsem ti s tím pomáhal. Tady kolega machruje, že mi s tím pomáhal, ale on tady není. Ale počkejte, já si nepamatuju, kde byl start. Jo, start byl... Tady za tím kopcem. Za tím kopcem. A jedeme! A jedeme nahoru! Start byl tady. Skáčíme. Tam jsme se trošku bugli, ale nevadí, jedeme dál. Kam pak asi vyjedeme, že by četl. Těžko. To musím ještě trošku vylepšit, taky jsem to dostavil před 5 minutama. A jedeme. Asi před 5 měsícema to dostavil. Stále jedeme. To si tady vymýšlí můj bratranec. A teďko mi tady zrovna kliknu na něco. Jo, a už tady jdem asi po druhý, co? Že už vás to nebaví, ano. Tak, doletíme sem a taky sem. A mohli bychom si postavit něco jiného, ne pořád jenom koleje. Tak já vám třeba postavím... něco třeba já rád tak nějak ze dřeva, tak si tady vezmu dřevo. Nějaký menší lagy, taky. Hodně výkonný počítač. Jo, aha. Trošku mi to dělá nemyslí. To máš pravdu, že ti nemyslí pořád. Takhle. Sám nevím, co to je. Ale tak já s to udělám rychlý, malinký baráček. Ale fakt rychlý, protože... Vidíš, jaká máš chyby? Ty chyby potom spravím. Časem. A... Tady jeden bratr si bere notebook na záchod, protože je tak závislý. Ne, protože byste zase napsali nějaký holce, že ji úplně... No to... tak... Tady nic, no nic. No tak prostě ten baráček, já teďko na něj prdím a já ho do příště dodělám, tak mějte se hezky!